Kaldrede, pojď. Dobře, můj pane. Nejsem tvůj pán, jsi můj jenom pátka, který mě hodně předělili. Tady před pár lety byly znamená paranormálně. Ty auta tady jsou dosud a vypadají skoro, jako kdyby to bylo před pár vteřinami. To jo? Šokující. To jo? Myslíš? Myslíš, že jsou zde železa? Ne, to by to už cikáni rozkradli. Ti řeknu, to je jednoduše. Tady to je tady to je slitina titánu a ocelotia. A tady to? To je železo. To je železo, takže... Tak to bylo asi před chvílí. No, tak kam jdem? Slyšel to? Jo. Bonzáci jdou. Bonzáci. Zase. Zdravě! Tak jsme se zase nemuseli vrátit. No to jo. Musíme tady vyšetřit tu záhadu. Mě bolí hlava. Mě taky kurva. Nemáš čas. A teď dělal jsem se na divně. Je to takový jiný. To jo, to se stmívá. To jo, ty. Divný. Tady jsme to fakt tak nějaký divný. Sráči, sráč. Jsme v jiný dimenzi. Tak jdem. Jiné dimenzi. Jako tady to je jenom jediný zdroj energie. Musíme se dostat zpátky. Nebo nás šéf zabije a nedostaneme výplatu. Neukazuj logo do prdele, to není Adidas, má to jenom tři pruhy. Tak. Sandy. Jo. Tak. Co teď? Já nevím. Musíme se prostě nějak dostat tady z té dimenze, že já nevím, je fakt jako úplně... Nemáš se zastavit. Asi to asi zpátky v jiné dimenzi. Počkej, kolik ti ukazují datum hodinky? Já žádný nemám, ale náda mi ukazuje, že je úterý 15.6.22.06. To znamená, že jsme se vrátili v čase. Protože jsme... Tudíž bude pokračovat Pectoru Snow 2. Jo, to taky natočíme. Takže, my jsme se vrátili v čase. Hele, jdem za šéfem, ať nám dá už konečně výplatu. Víš co, žena nemá na jídlo a furt... Pravda. 3.